Vážení přátelé, zdravím vás s panem Ondřejem, zákazníkem, přijel si pro obraz, mám z toho radost, že se vidíme osobně. A já tak. A myslím si, že jste spokojené s obrazem. Je to určitě. Dobrý, je to dobrý. Už bude druhý. Fajn, výborně. Takže vás všichni zdravíme a mějte se pěkně. Čau, čau. Vás